Hostem na Rádiu Relax dnes je Adam Kubík, útočník kladenských rytířů, v loňské sezóně nejlepší střelec extraligového Kladna. Já tě vítám u nás na rádiu. Děkuji. Děkuji za pozvání. Viděl jsem tě naposledy včera v akci a v předchozích zápasech. Daří se ti, jakou máš formu podle toho? Tak sebekritiky? No, ze začátku sezóny to nebylo ono, nebylo to asi to, co jsem si já i trenéři představovali, ale tak nějak jsem se do toho zpátky dostal. Ty poslední zápasy byly docela dobrý, co se týká z mého hlediska i týmovýho, a myslím si, že teď hrajeme mnohem lépe než začátku sezóny. S Olomoucí už jsme čekali hat-trick, tam si dal dva góly. Tak šanci jsem tam měl, ale bohužel jsem to neproměnil. A když vezmeme teďka zpětně celou tvoji kariéru, ve tvých 24 letech hraješ sedmým rokem mezi seniory, stále si ještě na začátku kariéry. Jak jsi spokojený s tím, jak se ta kariéra celá vyvíjí? Tak dobře se poslouchá, že jsem na začátku kariéry, takže to mám ještě hodně před sebou, ale tak jsem rád za to, že nakladně jsem dostal tu šanci se podívat do profesionálního hokeje a zažil jsem si tam nějaký přestupy, nějaký pády, a tak teď jsem rád, že stabilně hraju extraligu nakladně, a když to řeknu, pro mě pro Kladeň nějaká, je to něco na co jsem si přál jako malý, a jsem rád za to, že to tady můžu hrát. Jsi velký bojovník, kterého potkala ale taky řada zdravotních potíží. Tvůj příběh z dětství byl i na bezfrází. O co ve stručnosti šlo? V 6 letech mi diagnostikovali růstovou vadu, pravý kyčle, jmenuje se to morbus pertes, a je to taková dětská nemoc vzácná, a musel jsem postoupit operaci nebo 2 roky ležet na lůžku a čekat, než se to spraví, takže šlo vlastně pak o operaci a snad už jsem dobrý a jsem rád, že můžu profesionálně sportovat. Na ledě vůbec není vidět, že bys měl problém s nějakýma kyčlema, ale i letos ti sezonu zbrzdil zdravotní problém. Nebudeme úplně zabíhat do podrobností, jsi v pohodě, nic tě netrápí. Ne, tak už jsem dobrý, nějak všechno bylo mě dobře postaráno v Olomouci, takže jsem rád, že jsem zase zpátky. I přesto, že si kvůli tomu zdravotnímu problému odehrál letos jenom 17 zápasů a teď už je odehráno 23, máš už 7 gólů a z týmu nikdo víc nemá. Dostáváš si zase do formy a zopakuješ si nejlepšího střelce týmu jako v loni, kdy si dal 22 gólů? Tak těžká otázka, samozřejmě, že ta sezona je dlouhá, každá sezona je jiná, ale samozřejmě, že ten cíl je ten tam vyhrávat a dávat co nejvíc gólů, kvůli tomu to hrajeme, tak uvidíme, jak to půjde dál, a jsem rád, že jsem se tady trošku rozstřílil. Adam Kubík, hokejový rytíř, útočník kladenských rytířů, je u nás na Rádiu Relax právě teď. Liga extraligová je letos hodně vyrovnaná, ale nám se po tom skvělém startu do sezóny nedaří odlepit se od toho posledního místa v tabulce. Čím to podle tebe je, když se ale podíváte do tabulky, ještě tam nejsou velké rozdíly bodové, takže všichni jsou na dostřel. Tak zatím to vypadá tak, že když vyhráme 2 zápasy, tak můžeme se dostat na playoff příčky, a takže není čas na to nějak věšet hlavy a chceme vyhrávat každý zápas. Myslím si, že máme dobrý výkony, někdy samozřejmě, že jsou ty výkony horší, ale tak myslím si, že to bude lepší a lepší, a doufám v to. Když zhodnotíš poslední 2 zápasy na Spartě, tam jste drželi krok první třetinu, a teď s Vítkovicema, který je hodně těžký, silný soupeř. Tak je vidět na Spartě, že se trošku po obměně trenéra probrali, a byl to nekvalitní soupeř. Myslím si, že to byl jeden z nejtěžších zápasů, co jsme hráli, a bylo vidět, že mají kvalitu. Včera nám ten zápas utekl, myslím si, že jsme byli lepším týmem minimálně prvních 40 minut a škoda, že jsme ten zápas ztratili. Průběžné poslední místo, to samozřejmě není nic příjemného. Jaká je celková nálada v kabině? Jak je vůbec letos poskládaná parta? Jo, já si myslím, že nálada je pořád tak nějak dobrá. Samozřejmě, že by byla lepší, kdyby jsme byli vejš v tabulce, ale tak říkám, je to začátek sezóny nebo čtvrtka sezóny odehrána, takže my chceme furt útočit na ty playoff příčky a nevěšíme hlavy a snažíme se zápas od zápasu jít a sbírat ty body. Kde nastoupí Jaromír Jágr? No, tak to je otázka, ale na někoho jiného, že? To je otázka asi na Jardu, a já mu do toho nechci říkat za něj něco, a uvidíme, jestli vůbec nastoupí. Hostem Rádia Relax právě teď, dneska odpoledne, je kladenský útočník rytíř Adam Kubík. Adame, probrali jsme tvoji hokejovou kariéru, ale i současnou situaci rytířů. Pojďme trošku mimo hokej. Co rád děláš ve svém volném čase? Tak samozřejmě všechny ostatní sporty. Rád trávím čas s kamarády a nějaký ten relax, nějaký procházky, a tak to asi mám rád. A co fotbal? Třeba teď u mistrovství světa ve fotbale, komu fandíš, koho sleduješ? Tak každý den sleduju, samozřejmě zápasy mě baví, a mým favoritem je Portugalsko a zatím vypadají velice dobře, tak doufám, že budou pokračovat. Podle tebe na mistrovství vyhraje titul Portugalsko?
Ano. Určitě? Určitě. Určitě, stoprocentně, já si jdu vsadit, říká to Adam Kubík. Blíží se Vánoce, s kým a jak je budeš trávit? Tak s mýma nejbližšíma, s rodinou a těším se na ty svátky, vždycky je příjemný se sejít a je to příjemný čas v roce. Vzpomeneš si na nějaký dárek vánoční, který ti utkvěl v paměti z minulosti? Jo, samozřejmě asi věci na hokej, vždycky, když jsem dostal, asi jsem měl větší radost a strávil jsem s nima vždycky noc v posteli. Počkej, tak s kterou? Se tak. Suspenzorem, s hokejkou? No, hokejky brusla, no, tak ty byly můj plyšák v posteli. Lyžuješ? Máte povoleno lyžovat? Dělat takové sporty, abyste se nezranili? Tak nějak ve smlouvě, že lyžovat nesmíme na ně, ale samozřejmě, že kdybychom se zranili, tak by to byl pruser, takže se tomu většina hokejistů vyvaruje a ani na to není moc čas o sezónu. A ještě jako kladenský rytíř, které místo v Kladně máš nejradši? Těžká otázka, asi si myslím, že lesy kolem Kladna. Vždycky je fajn se projít a tak samozřejmě stadion. Takže buď to na stadionu, anebo v lese potkáte našeho dnešního hosta. Já ti děkuju za návštěvu u nás v rádiu, držím palce a pěsti pro štěstí, ať dáváš góly a ať rytíři stoupají v tabulce společně s tebou směrem nahoru k prvnímu místu. Děkuji a děkujeme za rytíře.